Přímka, polopřímka, úsečka, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis odpovídá barevnému znázornění. Správnou možnost označte křížkem. Tak vidím zde tři barevná znázornění a já se vrátím tady k tomu chytrému rámečku, který při řešení použijí. Tak, Podíváme se sem. Tak tady vidím, že je to nějaká čára, která nemá konec. Je vyznačena dvěma body, takže to by odpovídalo tady tomu znázornění, čili se jedná o přímku. O přímku zapse také pomocí znaku dvou různých bodů, takže použijí tuto informaci o přímku AB. Tak, to by bylo tady. Co je tady? Tady vidím, že už není to nějaké znázornění čáry, která nemá ani konec, ani začátek, ale tady vidím začátek, ale běží to na jednu stranu. Takže to už není přímka, ale polopřímka. A má počátek v bodě D a běží přes libovolný bod a v našem případě je to bod C. Takže by se jednalo o polopřímku. A teďka tady vidím dvě možnosti. CD, DC. CD by začínala tady a běžela na tuhle stranu. Ne, tahle začíná v bodě D a běží přes bod C. Takhle. Mhm. No a tady, jo, tak tady je něco přesně vymezeného. Takže to je úsečka a ta se nazývá podle krajních bodů EF. Takže ještě jednou přímka AB, polopřímka DC a úsečka EF. Podíváme se na řešení bezvadný. Takže já si myslím, že dokážeme pojmenovat podobná znázornění a vy dokážete pojmenovat vždy přímku, polopřímku a úsečku.